Takže Luci, zdravím tě. Prosím tě, mám na tebe pár otázek. U tebe se podařila zajímavá věc, jeden z mála nováčků v hypotékách, který vlastně si chodí stěžovat, že má těch klientů hodně a nestačí je zpracovávat. Asi v bydli od dubna tohoto roku. Jak se ti to podařilo? Tak určitě to bylo tím, že jsem dostala tipy od těch zkušenějších, že bych měla kontaktovat zdroje. Takže vlastně první měsíc, 6 týdnů jsem nedělala nic jiného, než jsem vlastně navolávala a domluvala schůzky se zdrojema externíma. Skvělý. Zeptám se, kolik si tak těch schůzek za týden byla schopná domluvit? No, já se snažila vlastně domluvit co nejvíc schůzek během toho dne a jako ten cíl jsem měla 6 až 8 schůzek denně. Denně. Mm-hmm. Takže kdybych to vzal krát 4 dny, tak mě to vychází nějakých průměru 7 krát 4, 28, 30 schůzek 30. za týden. Mm-hmm. Je to možný, jo? Mm-hmm. Perfektní. To je hodně, jo? Takže to je asi vidět, že to možná bude ta cesta k úspěchu. Moje druhá otázka je, máš zdroje pouze externí, anebo i nějaké interní, to znamená tandem? Uh-huh. Mám určitě externí zdroje, vlastně z toho vznikly z toho navolávání externisti. A vlastně tím, že jsem v dubnu nastoupila, tak se mnou nastoupil i Pavel Fechter za Reality a stal jsem jim tandemovým makléřem. Uh-huh. On byl zkušený v Realitách, nebo stejně jako ty na začátku? Nováček. Takže stejně jako ty na začátku. Uh-huh. Skvěle. A co se týká ještě těch externích zdrojů, šla jsi jenom čistě po realitních makléřích, anebo případně jiný typy, a pokud ano, jaký? Mm-hmm. Šla jsem po více do typech, vlastně přemýšlela jsem, jakýma směry by se to dalo, kde je nejvíc možný vytěžit ty klienty. Samozřejmě kontaktovala jsem realitní makléři, jako asi standardně se kontaktuje. A pak jsem samozřejmě šla po developerech, po architektech, po advokátech a vlastně všude, kde se dalo. Developer nějaký? Mm-hmm. Taky. Skvělý. A zeptám se, kontaktovala jsi je čistě na to, jsem tady chtěl vám pomoct hypotékama, nebo si na to využila nějaký prostředky bydly, který máme? To znamená nějaký nový produkty, nový postupy a tak dále. Já jsem to zkoušela klasicky takhle, samozřejmě pokaždý, když jsem zavolala, tak mi řekli, že už někoho na hypotéky mají, mm-hmm. takže jsem věděla, že takhle neuspěju, a takže jsem přemýšlela nad tím, co jim nabídnout, co ostatní nemají, a zjišťovala jsem, jaký vlastně produkty my máme, kdo mm-hmm. ostatní nemají, a vlastně zjistila jsem, že my máme vlastně družstevní financování, mm-hmm. Tak to bylo asi takový jediný, na co je tak slušně utáhnout. No. Mm-hmm. Takže jsem se vlastně za pomocí i tebe mm-hmm. nadrnčila to družstevní financování, a to bylo i vlastně na co slyšeli. A to si myslím, že i bylo vlastně ten cíl toho úspěšného navolání, té schůzky. Jo. Protože většinou vlastně řekli, že tohle neznají a vlastně takhle jsme. Takže chce to vždycky něco nového, co v té době je aktuální. Dneska už asi aktuální družstva si myslím, že úplně nejsou. Mm-hmm. Dneska bys to asi se kontaktoval trošku jiným stylem. Mm-hmm. Skvěle. Ještě pořád se věnuješ domluvání novým zdrojů, nebo už si to úplně opustila? No, tak teďkon, no ne, já teďkon nestíhám kompletovat klienty, takže vlastně na zdroje nějak jako teď momentálně není čas. Ok, otázka jedna. Kolik momentálně teda kompletuješ těch hypoték? 3, 5, 10, jak se to pohybuje? Teď jsem asi na 12. 12 hypoték ty momentálně aktuálně kompletuješ. Mm-hmm. Skvěle. Jaká zatím největší hypotéka objemově se ti podařila v tomhle roce uzavřít? A kdo byl zdrojem? Zdroj byl developer a hypotéka nad 10 milionů. Na 10 milionů. Mm-hmm. To je skvělý. Dobrá, a co se týká tandemu, otázka. Vy vlastně s Pavlem, pokud vím, tak točíte i videoprohlídky. Mm-hmm. Zkušenost dobrá nebo špatná točit s realitním makléřem videoprohlídky? Jednoznačně skvělá. A přínos? Maximální. To je opravdu, já bych tady to doporučila, protože... A proč konkrétně? Konkrétně proč? Tak je to příjemný nejen, že ti klienti už vědí, za kým jdou, s kým mm-hmm. komunikují, takže vlastně na klientáku už prostě je to celkově mm-hmm. ten průběh je příjemnější. A vlastně ten přínos celkově, myslím si, že jako jednoznačně s tím... Já tady dneska budu ještě zpovídat Pavla, ten vím, že točí právě videoprohlídky, když je nováček, dělá všechno, co se má, dokonce dělá i weby nemovitostí. Co ty si myslíš, pomáhá vám to, máte třeba víc klientů díky tomu, než byste měli normálně? Subjektivně, co si myslíš ty? Myslím si, že to pomáhá víc, myslím si, že to má větší dosah na lidi a určitě to má i docela dobrou zpětnou vazbu od těch lidí. Skvěle. Za mě vše, moc děkuji a se ti daří, držím pěsti. Děkuji.